Tak přátelé, já mám radost, že jste Jirku přivítali potleskem a přišli jste v hojném počtu. Je to takové netradiční, ale chtěli jsme za to, co Jirka v minulosti už pro Slovan Liberec odvedl, vám dát taky možnost, abyste byli u toho slavnostního aktu, protože předpokládám, že podpis smlouvy slavnostní akt je. Takže v těch deskách opravdu máme pravou smlouvu, Jirko, můžeš ji ukázat. Pouze sekretář odparafoval to, co má. A chybí tam na té poslední stránce ten důležitý podpis, ten, co tam je, to je Jirky Neumana, sekretáře. Takže já dám teď prostor Jirkovi a sám sobě a smlouvy si podepíšem. Potom bych dal prostor žurnalistům pro nějaké dotazy. Nemusíte nikam spěchat, dáme mikrofon i vám, můžete se jak Jirky nebo trenéra Petříka na cokoliv zeptat. Využijeme toho, že jsme tady v tak hojném počtu. No a triko, aby taky zapozoval. No a nyní pro vás možnost dotazy. Tak hlavní důvod byl asi, že se to dlouho o mě rozleželo a řekl jsem si, že už jsem docela dlouho v Německu a i ta perspektiva tam teď nebyla pod tím novým trenérem taková, abych odehrál určitý počet zápasů a tak jsem si řekl, že by bylo možná dobrý i v tuhle, myslím si, že po té špatné sezóně se vrátit do Liberce. Tak zrát to ve mně začalo někdy na přelomu roku vlastně a po té zimě a i po té sezóně vlastně, jak se nám v začátku nedařilo, tak to bylo čím dál tím konkrétnější a vlastně tak nějak úplně jsem se rozhodl někdy v dubnu, březnu. To bylo jenom takový, já nevím, jak bych to řekl, předběžný, kdybych třeba tady v Liberci bych se nedohodl, tak to bylo jenom spíš takový, abych to neměl daleko z Liberce, protože z Liberce pocházím, nebo teď tady bydlím. Tak určitě si myslím, že starší, zkušenější a doufám, že se mi bude dařit aspoň trošku tak jako v tom roce 2002. Já si myslím, že na to připravený jsem. Tak samozřejmě, že to tady není o penězích. Já jsem se nešel kvůli penězům, já jsem se nešel hrát fotbal a kdybych měl myslet na peníze, tak jsem mohl klidně zůstat rok, já nevím, v Německu a nějak to tam odkopat, anebo se vůbec nevracet a zůstat někde, já nevím, jít kamkoliv jinam. Já jsem prostě chtěl jít do Liberce a to není prostě o uskromňování. Já jsem se rozhodl takhle a myslím si, že toho litovat nebudu. Cíl, já nevím, já takhle osobní cíle důležitý, aby se nám dařilo a jako osobní cíl si myslím, že překonat Luďka Zelenku v počtu střelných gólů v lize. Já nevím, kolik má Luďan, 92-3? To mě ještě k tomu hodně chybí, to nevím, jestli za rok stihnu, to asi určitě ne, ale do budoucna. Yeah.
nedávám si takovýhle cíle vůbec. Už dlouho ne. Naposledy snad, když jsem přišel do Německa, jsem řekl takovou blbost a teďko si myslím, že bude důležitý, aby se dařilo manšaftu. Tak určitě se těším, že se s Honzou ještě zahrajou. My jsme spolu občas takhle hráli nějaký přáteláky mimo sezónu a doufám, že když spolu budeme hrát, že nám to půjde. Tak atmosféra, tak určitě v Německu to je jinčí, i když si myslím, že kdyby německá liga se měla hrát před našima fanouškama, tak to není tak slavný fotbal, ale určitě ta atmosféra, to je určitě parádní a to si myslím, že je nejlepší na světě v tom Německu celkově. A co pro to musíme udělat, tak já si myslím, že když ty lidi na ten stadion přijdou, tak se bude hrát taky jiný fotbal a vyhrajou ty hráče víc a nebude to takový mrtvý. Takže stačí jenom prostě nesedět doma a přijít na ten fotbal. Protože si myslím, že u nás taky nejsou až na pár výjimek úplně špatný stadiony a tady u nich si zrovna, když přijde hodně diváků, tak ta atmosféra je taky perfektní. Přátelé, pokud tomu tak není, ještě jednou vám děkuji za to, že jste přišli podpořit Jirku. Děkuji trenérovi, děkuji Jirkovi, no a jdeme do práce. Nasanou. Věříme, že to tady zase živíš. No, to doufám. Díka, co ti neříkám. Hádi tě, vidíme. Co je v krabičce? Mama, tam.